Zdravíme všechny příznivce sportu. Vítáme vás v dalšího dílu magazínu Cvičík. Tak co se dneska, Honzo, naučíme? Dneska se naučíme další převratový prvek. Jako nějaké salto? Přesně tak. Jako by už toho nebylo dost. Cvičíka není nikdy dost. Tak jdeme na to. Honzo. Ano. A není to příliš těžké pro ty děti? Je, proto se tenhle prvek řadí do úrovně 3. Aha. Vždy je potřeba používat tohle. Madraci? Žíněnku. A k čemu je to dobré? Ta je dobrá jako bezpečnostní prvek při pádech. Aha, to jsem nevěděla. A nejde mi v každé tělocvičně. Přesně tak. Tak ahoj v příštím díle.